Řekni mi něco. Řekni. Co? Co? Spinkal si? Spinkal? Spinkala moja laska? Řekni spinkala? No? Co? Nekopej? Ty się odkopávaš? To ti čangarky? Jak to, že się odkopávaš? Ty chceš žlobit? Chceš žlobit? Budeš mi tady žlobit brzo ráno? Budeš? Co? Řekni. Budeš žlobit brzo ráno, mi budeš žlobit, ty moje Karoro? Já? No, miminko moje krásné. Miminka. Co? Řekni, tato, co? Urobíme papat? Bude papat moje zlatičko? Bude? Bude papat? Řekni. No. Teď nechceš mluvit, že? Ještě teď nechceš mluvit. Tučko. Mluv něco, mluv. Mluv něco, mluv. Hanem, řekni jim. Joj, ještě řekni. Ještě řekni něco. Hanem, mluv. Řekni. Řekni táta. Táta řekni. Řekni táta. Řekni. Jo, ještě řekni něco. Ještě. No. Řekni bye bye. Bye bye. Řekni ještě. Na zdravíčko. Na zdravíčko.